Takže, čau Sandra. A čau vás, Nelly. A dneska si zahrajeme tady hru Zbus. Je to hra s autobusy, nenápadně, nečekaně. Ale můžete tady hrát i s tramvajema. Ano, a to bychom někdy chtěli vyhypovat nějaké lajky. Ale ty tramvaje jsou tady pěkně rozbité. Jako jo, no. Upozornění. Původním záměrem tohoto videa bylo, že po tomto úvodu dojedeme na jednu konečnou zastávku a s tama si projedeme linku. To jsme taky tak udělali, ale potom jsme zjistili, že OBSko řeklo, že ne, nebudu spolupracovat, takže zhruba od té doby, co jsme přijeli na tu konečnou, tak obraz, že neexistoval. Ale naštěstí, jak nás určitě znáte, tak my když dostaneme v Robloxu do rukou autobusy, tak se dějí hrozné věci. Tak naštěstí jsme přitom natáčeli při té cestě, takže jsme si řekli, že z té použitelné části, což bylo na to vtipnější, co se nám všechno, ale úplně že všechno kazilo, takže z toho si stříháme nějaké vtipné videjko. Takže si ho užijte. Vím, že jsem někde zaseknul. Říkaj dvakrát. Co to tady bylo za manévry? Ráda, jebane. Už vědeme jak hovada. Já si vyškovala. Ježiši kurně. Co tam dělá tam vzhledu? On tam úplně odletěl. Ok. Do prdele, já dneska mi to nějak nefunguje, to ježdění. Jsi si trošero. Já ti přijela zachránit. Pryč z toho autobusu. Chci pryč. Pryč space. A to já se snažím, ale mě to nechce. Já z toho nemůžu. Ty jsi ještě sekla míška. Nastup si ke mně, ty hovado. Dojedeme na konečnou. No, nebo taky ne. Že by? Jej, přesně takhle se to spawne hezky. Hej, nasedni si, Ondřej, seď. Ne, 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 šup. Ne. A jedem konečně v klidu. Zapomeň tady vybrat tu zatáčku. Nějaká vtipná, ne dneska? Já jsem by... Mně nedošlo, ne! Ježiši Maria. Kterou jsem včera hrála a chtěla jsem brzdit mezeníkem. Ježiši Maria. Na prvom městě u mě je studium. Keby nebolo studium. Nie som ani já. Jdeme na stanicu, děcka. Oh my god. Jedeme. Budeme zastavovat, jo? Na každé zastavce. Dobře. Byla zastávka? Jakoby jo, no. Jojx! Já teďka nevím, kolik v těch mílích tady můžu jezdit, jako. Čím se otvírají dveře? Tam máš tlačítka. Ještě horší. Také červené. No, že Nelly... Nemám! Máš tam tlačítka určitě. Černé, no. No, černé, no, já mám červené, no. Že... Já už nevím, které otvírá a zavírá dveře, já to... Si radši... Já tu mám jedny dveře, jaj! Myslím, že Nelly má teda rošero... Já mám tady... Ta má... Peruna. Ano, elektrobus. A ty pak, co tady s náma hraje, jak bys to nevěděli, tak má karosu. Co to napsal dvakrát? Ano. Máš, já tě ale ve svém busu nechcu. Bez tak nastupěš ke mně. No co vidíš, ale jde ke mně radši. Ježíš, já si ho pamatuju. Počkej, já nemám pečko. Co fakt nemáš asi? Jeru, zotevřívat dveřma, jak se tohle stalo? Možná všechno. Ale jako na něj musím ti říct jednu věc. Někteří řidiči to praktikují běžně v létě. Je to velmi účinná klimatizace. Zavři ty dveře, ty pecile. Tlačítko! Co děláš? Co jsi nechal větrat? No
nově, tady si. Možná bych tady příště bral spíš taky jenom to rošero. Tady jako... Tak ty seš blesk asi. Tady tohle serpenty dupe nechceš vybírat jako tady ti 12 metry berukem. Já jsem tady napsal dokonce i komplet název toho. Je to Škoda Perun 26 SH. Kdyby to někoho zajímalo, jo. Za správnost údajů neručím. Psali to tady v té hře. Jaké vlastně máme zastávky? CES, Krenová, hasičská zbrojnice, osada, rozhladňa, to jsme teďka. Je mi jedem na smetisko. Na to Já. Moje oblíbená zastávka. Tomáši, nehybej se, vystupuj z těch, jestli chceš. Dá si za to. Ježiš, to je kámen! No samozřejmě. Od kdy? Už na ten podzim to tu bylo. Since when? Brzdíme! Perun! Máš na svůj autobus, jo? Bacha, tam máš smetisko, jo? Nezapomněl počít potom. Kam? Tam potom doprava po tunelu. Ještě dál a pak doprava. I know. No to vidím, jak stojíš tady. I know. Kde jsi? Na smetisku, ty imbecile. Aha, mě se trošku sekla asi, totiž. Hi, bestie. Jdeme, počkej, udělám tady miniaturu, stůj. Já to vyjedu vedle tebe, jo? Hold, nenastoupit lidi na smetisku.